Takže, čau čau lidi, zdraví vás RanCZ a Honzis. Dar. U našeho infovidea o týdnu s námi, zase bude týden, že jo? Od 13. do 19. srpna chceme hrávat kolem tý pátý do 8 hodiny, možná do tý desátý. Nevím, jak to s internetem, jestli u nás nebudou bratránci. Protože tohle by nám asi moc nevycházelo. Každopádně bude TeamSpeak server, který založím. Pro 5 lidí, takže to bude náhodná. Budu toho, že nás tam bude akorát 5. No dobře, takže to vyjde. A prostě kdo bude vlastně na serveru, tak se potom může připojit. Tomu pošleme tohleto. Taky jde o to, že vlastně já tam budu admin s kýmsi. Myslím, že s Honzisem. Nebo já nevím. Kdo se mnou prostě bude hrát z našeho týmu, tak ten bude další admin. A jo, tady se dávají ty ocenění, to jsem ani nevěděl. Takže jsem blbý. Upačit. No a teďka jde ještě o to. Livestream by byl možná z jednoho týdnu, z toho týdnu s vámi. Nevím každopádně, jestli to bude. Protože zkusím to přes ten YouTube a ještě chci říct tomu kreténovi, který sám nabourá do účtu, že si to s ním prostě nikdy vyřídím. Protože už mi to dalo jeho YouTube účet, že ano. Tak mě to vyhodilo jeho YouTube účet, kdo se mi tam naboural a takže si to prostě budu vyřizovat přes soukromý zprávy. Každopádně nevím, jak to vypnout, takže to asi fakt vypnout nejde, když už není k tomu přístup. Takže to je v jedný velký prdeli. Pardon, že jsem tak tohle, ale je to tak a kdo poznal, tak hraju hru. Co hrajeme let's playově, každopádně úplně nic. Takže to nese je. A jo, to se je akorát to vlastně všimno. Dobrý, jsem Dylina. Počkej, jak se to dává pryč. Jo, no každopádně mám stlumený zvuky, doufám, že to tohle, protože stejně ještě budu to přes Audacity. A ještě chceme se zeptat, jestli to máme točit jako záznamově, nebo jestli se na to máme vykašlat. A kdyby byly záznamy, tak v HDčku nebudou, protože to pro mě bude prostě to, že jeden, abych to ještě uploadnul, tak to prostě nebude v HDčku. Možná to bude v HDčku, ale v tom nízkým a nevím jako jak. Protože kdyby to bylo, já nevím, třeba, říkám, pokud to bude jako nějak dlouho, tak vůbec to nebude, protože, no fakt, třeba kdybychom hráli od těch 5, já neříkám v 5, že to bude prostě, já to říkám takhle, že v 5 a 100, to jsem říkal asi blbost, že by to bylo kolem, asi to bude kolem tý 7, pokud se vrátím ještě včas dom, z toho, a nebo... To bude v 7, anebo to bude až od 8 do 10 třeba. No ale nebude záznam, že ano. Možná by byl nějaký den z toho livestream. Vypadně já byl 10. U nás teďka, že mě probíhají v plném tahu, kdo viděl moje video, tak se musím zmínit o tom, že já tam píšu jen ty stroje, co jakoby, jsou u nás. Ale že já nedělám třeba reklamu ostatní vesnici. To ať oni si založí YouTube účet a vyprchujete. Slabé. Každopádně mi děkujeme za 322 odběratelů, že ano? Což je teda bomba. Včera tam bylo ještě kolik? 312? 312, co jsme se vlastně koukali kolem tý... Ne, já jsem se koukal kolem tý jedný, ty jste včera vlastně, jak jsem se nevolal. Ale jak jsem... včera nevím. Já jsem pro zmatený, teďka. Každopádně do skladice. Do prčic. Tak máš žízeň, že ho vždycky. Já tady co mám. Do kopce. No, vem to. Já už srandu, ne? Já furt načuješ Sentex.